Dneska se podíváme na něco, kde asi zase nějaké lidi naštvu, ale budu se z části zastavat dneska Adély, takže se na to připravte jakoby psychicky, jo? Adéla si našla nového přítele, lépe řečeno byla na randíčku, vzala si ho domů, nového přítele. Podíváme se tady prvně, co k tomu má co říct ona, potom se podíváme na toho typka, protože to, co ten typek dělá, tak to je čistý hyenismus a odpornost. Jinak lidi, chtěla jsem tady veřejně říct jenom jednu věc, jo? Aby se v tom přestali lidi šťourat. I kdyby jsem nějakýho kluka měla, je to moje přece věc. Kámo, borce, ono je hezké, že jí to došlo a že to takhle říká. Problém je ale v tom, že ona v moment, co se jakoby zase dostane do nějakého vztahu nebo s někým bude, tak to zase bude sdílet a zase to bude veřejné a bude to samé jako s Davidem, s Honzou, bude zase další typek prostě. Je hezké, že to říkáš, a druhá věc, aby si se podle toho chovala. Člověk by neměl zůstávat celý život přece sám. A i kdybych někoho měla, přejte to každému, a ne, že budete zlý a ne... Já ti to přeju, jakoby, samozřejmě ty vole, jenže on je problém, že když budeš mít někoho jako je David nebo Honza, což jsou extrémně submisivní chlapi, tak budou dostávat neskutečnou bídu. Ale pokud budeš mít stejně dominantního, manipulativního, ulahaného typka kosty, no tak to bude boj jak debil. Takže tak jako tak, jakoby to není žádná výhra být s tebou. Ty vole, no tak jako já jsem říkal, že si budu zastávat tady do ní jedu, ale počkejte, zastávat se budu za chvilku, nebojte se, až se podíváme na toho typka, protože je fakt krysa, ten typek. Prostě tak to prostě je, mě zima, co je nového, nic, užívám si života a dnešek byl nejlepší, tak to je super, vypadáš spokojeně. Dnešek byl nejlepší, protože tohle to je potom stream, co byla s tím typkem, na což se podíváme. No, po dnešku jsem velice moc spokojená, musím říct, že je mi nějaká zima. Je mi zima, se cítíš po tom všem. Ale dneska děkuji, dneska mám tak úžasný den, jo, že se cítím úplně skvěle. Dneska jsem si ten, hlavně večer, jsem si užila prst. Dneska Randička. Musím říct, že jsem si to skvěle užila. Co si budem? Těší mě to. Dneska úplně super. Parádně. A ještě jednou, kámo, prostě miluju ty lidi, jak musí neustále říkat, jak se cítí super a jak to je všechno super, aby si ostatní lidi mysleli, že to je super, aby jim záviděli, že tady to je přesně o tom, že? Inko, děkuji, já tady chci spíše holky. Já bych prosila tady na mém streamu spíš holky. Tady, prostě aniž by řekla, že byla s klukem, tak řekla, že byla s klukem každým jiným způsobem. Já chci spíš holčičky tady. No ty vole, když já řeknu, že chci spíš holčičky na videích, ty vole, tak jsem divný. A mě mojí Marušku. A jak si strávila večer? Úplně skvěle, nejlepší večer mýho života. Vole. Asi tak. Já už z toho normálně praskne cévka z tebe. Ale to je jedno, to je moje věc. Tohle taky nesnáším, ty vole. Někdo prostě takhle týzuje celou dobu, tě napíná a pak řekne, no to je stejně moje věc. Tak hlavně, že jsi 80krát řekla, jak to bylo strašně super, vole, jak jsi to úplně užila a pak, to je moje věc. No a pak tu máte ještě teda jeden záznam z jejího streamu. Šopahlík Adély, nebudu říkat podrobnosti, ale máte už smůlu, už mě nebolte. Pečno, jak se máš? Mám se dobře, Danieli, a přestaň mě balit, jo? Borec napsal, že ahoj slečno, jak se máš? Tak dobrý, tak to je balení teď. Já to řeknu jednoduše, aby to pochopili všichni. Nebudu říkat podrobnosti, ale prostě máte všichni smůlu, už mě nebalte. Teď co vám k tomu řeknu. Nechám si taky nějaký trochu tenhle si nechám nějaký soukromý. Tohle to říká teď, ale to se nestane. My všichni moc dobře víme, že v moment, co zase budou spolu s někým třeba, budou dávat veřejně. A to je ten problém. Já mám třeba mega dobrý content, kamo. Já jsem to úplně vymyslel, protože já točím reakce, točím názorová videa, točím moje prostě své myšlenky. To, co já si myslím, jenom, že jsem neskutečně vděčný, že to lidi zajímá, děkuju moc. A co je důležitější, je to, že já netočím vlogísky, já netočím ze svého života nic takého, kámo. Je krása prostě. Víš co? Já jestli mám holku, nemám holku, mám kluka, nemám kluka, to nikdo neví, nikdo to vědět nebude, ty ve, nádherné to je. Každopádně se jdeme podívat teda na toho typka, který, já vám dám backstory, abyste to pochopili, nějaký typek mě to posílal strašně moc lidí, že nějaký typek byl na rande s Adélou a byli spolu bla bla bla. Ten typek úplně všechny chaty, všechny screeny a všechno, co se dělo, tak si natáčel. A pak to dával na Insta Stories. Mně to přijde, jakože strašně ubohé. Já potom mi ještě lidi psali a posílali mi nějaké videa, že to je údajně typek, který kradl ve fitku někde v Hradci, někde. Nepamatuju si už přesně kde. A že tam kradl ve fitku a oni si ho přímo ten majitel fitka a ostatní lidi ho chytli. Normálně ho chytli prostě za flígr a natočili si ho mezi tím, co on se jim tam omlouval. No prý je to dobrá krysa v reálu. Což já hluz, že ten typek mě sledoval. Už mi zrušil ten follow dokonce a zrušil moje, že už ho ani já nemůžu sledovat, takže asi mu došlo, že to je trošku chujovina. Každopádně dívej třeba. Ahoj Adélko, moc tě miluji, snesl bych ti modré z nebe, nebudem spolu chodit, jsem bohatý a věrný, prostě borec se rozhodl trolit. A dobré, já to chápu, já trolím strašně moc lidí, já strašně moc trolím. Ale jednak Adéla jako by nepochopil, že to je troll, ale dobře, dejme tomu teda, tak je to troll. Ale že on si to celé točí, screenuje a pak uvidíte, že on jel za ní a to si točil, jak byl u ní. Já vím, že Adéla zlý člověk, Adéla špatná podobně, ale jenom se vžijte do té situace, že prostě vy byste si s někým psali, chtěli byste se seznámit a on celou dobu by si to prostě takhle točil a
Takhle. A takhle celou dobu by prostě byl a pak to dal na internet. Takže já vám tady ukážu kousek a je to jen kvůli tomu, abych zdisoval toho typka. Nejsem na peníze, tady nějaká hlasovka YouTube, hezky WhatsApp, tady dala číslo. Už ahoj, volat, máš auto, mám. Tady dokonce dával na storyčko, vole, zbalí mi 100 pro, na tu seš krátkej. Za 3 minuty jsem měl číslo, za 30 minut pozvánku na suši a stolní hry, 5 minut na to adresu, 5 a minutu před koncem hovoru jsem se dozvěděl, že ještě nikdy s ní nikdo nemluvil takhle hezky, jako já mám charisma čáje, nechci tě ztratit, doma si miluju. Já se narodila na Praze 5, ale bydlím na Praze 1, kusik Václaváku, dobrou noc. Dobře se ti poslucha bývalý, teď streamuje s někým a odpovídá na otázka ohledně mě, zle kašli na to. Zítra přijedu a dáme si spolu sushi, ano, jo dobře, v kolik mám přijet. Můžeš tu spát? Mám, že bysme dali film. Ty vole, no a je to tady prcanda, ty vole. Bro, tohle by moc i na mě. A tohle všechno tam prostě brzy zveřejňuje, jakoby, chápeš? Všechno, každou jednu zprávu, tady prostě typek zveřejnil s ní, ty vole. Chápat, máš zdravotní problémy, já hlavně nebudu mediálně známý na internetu, no já vím, a takže se ti líbím, že by si se mnou chodila, ano, lubíš, ano. Hlavně nebuď mediálně známý, jasně, ty mě taky, tak já napíšu, až budu ve vlaku, děkuji, škoda, že tu nemůžeš spát, těším se na tebe a taky moc, přivezeš mi nějakou tvoji mikču, ta už se holí úplně všude, ha, vtipne. Přemýšlím, že si udělám TikTok ještě, aby mě pak měla kde růst čísla. Tohle, já říkám poslední dobu pořád, ale prostě mě to přijde strašně nechutné, když jí lidi prostě se takhle nasosají na ní, dělají, že jsou kamarádi, jestli něco nesnáším, tak to jsou falešné krysy, já jsem jich za život už pár poznal. A je to věc, která mi jde extrémně proti srsti, když někoho využíváš s tím, že jste kamarádi a pak se na něho takhle točíš, kámo. Taci lidi, ty vole. Borec vypadá takhle, jo, aby se věděli, to je ten typek teda. Hradec Králové do Prahy. Jo, takže to je Hradec teda, pamatoval jsem si to dobře. Jo, dobře, takže Hradec Králové. Tady ho pak nějaký borec vezl. Celé fitko vždycky netrpělivě čekáme na tvé další story, hořím z toho. To fitko, kde ten typek údajně kradl vybavení. Ano, miluji tě vážně, ano, promiň za co jsem mluvil, že tě miluji, za to se nemluvej, nesklameš mě nikdy, nebo je to opatrně. Borec, chápeš to? Já chápu, že Adela je zlá a všechno, ale jakoby bracho, jako točící, takhle když jdeš k ní domů a jakože máte jakoby rande. To už je za mě moc prostě. Já chápu, že někteří lidi řeknou, Adela si to zaslouží, blablabla. Adela si zaslouží hodně špatných věcí, s tím já souhlasím. Ale podle mě je někde nějaká hranice toho. Já to zase zmíním, že prostě empatie, že vcít se do té situace, že ty by si šel s nějakým klukem nebo s nějakou holkou na rande a ona by dělala tohleto všechno. Dobře, vyhlašte ji, nesledujte ji, ty vole, nahlašte ji za to, že jí umřeli zvířatka. Dobře, to já všechno chápu, ale tohleto mně přijde zbytečně, protože to je úplně z jiného směru, chápeš, to je úplně jiná skupina věcí, jakoby tady randění. Nebo já nevím, prostě mi to přijde hloupé. A to hustý tady, do toho dvora. Přestaň. Přestaň. Zavřu. Sklapím. Děkuji, že jsi přijel, slušil loti to a moc, už teď mi chybíš, miluji tě, jsem šťastná, jasně. Koukal jsem na filmy. Na noc jsem byl pryč. Koukal jsem na filmy. Na filmy. 22.00, když tak to stihnu, tak stream. Tady má tu jeho mikinu na sobě. A to prostě na tom celém vidíte, že borec se snaží jenom vymaximalizovat čísla, co nejvíce, co to jde. A to dělají všichni kolem Adely. Já sedím na jednu stranu, že to Adela furt nevidí, na druhou stranu, jako co má dělat, víš co, přestat se bavit s lidma. Jako asi, v ten moment už asi jo, to je prcinka. Ne, pojď sem a dělej. Tady vidíte, že mě sledoval a že jsem mu poslal žádost, vole, abych ho mohl sledovat, protože jsem si chtěl tohleto nahrát. Bro, hlavně žádný videa, bohužel no. A tohle jsem vám ukázal z jednoho jediného důvodu, protože já chápu, že Adelu nemáte rádi. Já chápu, že vám Adela jde proti srsti. Jsou dva tábory lidí, co jí sledujou. Lidi, co jí mají rádi, nesledují, nemá moc lidí rádo. Ale lidi, co jí nesnáší, nebo lidi, které baví ten bizár. A lidi, co jí nesnáší, tak jí přejou fakt hrozné věci. A já vás do určité míry chápu, protože ona udělala tak špatných věcí a zvířata, chování se ve vztahu, chování se obecně, vole, v realitě, jasně, já to chápu. A tohle mně přijde zbytečné. Neřekl bych přes čáru, ale jakože zbytečné. Kdyby někdo nahlásil, vole, na nějakou veterinární zprávu, cokoliv takového, tam to chápu, ale jakože točit si, když s ní jdeš na rande, screenovat všechny konverzace, dávat to na Instagram, aby ti narostly čísla, to mě fakt přijde strašně zbytečné a hloupé. A jak vidíte, tak Adela si myslela, že to je láska na celý život, jak jste viděli na začátku záznamy z jejich streamů. Tady ještě dodatek k té kauze René, co vyšlo video předešle na Adelu. Bulvaru, protože o tom psal Adeli tam jeho fotku, očko. No. Já jsem jim psala, jak to je, ale... Očko to dávalo, no, to je halus. Já když budu chtít lidi, tak si na seznamce někoho najdu. V žádný sítě, ale nebude vydávat videa a streamovat. Já vám to řeknu takhle, buď mám, nebo nemám. Vymyslete si, co chcete. Pod tím pojmem si myslete, co chcete. To... Tady jsem chtěla na tu Nikol, že píše, prej chce za tebou v sobotu přijet. Kdyby chtěl, tak už dávno přijede, nebude o tom mluvit. A prostě už si dávno s ní promluví, tohle, co to je fakt.
Jenom, no ten René. Já ho nechci. Takže tak, můžete mi dát vědět, co si myslíte, jestli to je moc, není to moc, jestli to je zbytečné, není to zbytečné, protože za mě to je prostě zbytečné tohleto. Vzhledem k tomu, co jsem slyšel od lidí, co mi posílali dokonce i ty videa, kde si ho nahrávali, vole, v tom fitku třeba, tak asi to k tomu člověku sedí, no, bohužel. Takže mi dejte vědět, co si myslíte, můžete kopit hadry, v.f. Jděte se krásně a čau.